Zdravím, desátník Sergej Rašiv. Přijel jsem za... Plukovníkem Livanochem, již vás očekává. Nevidím jinou možnost, než zaútočit na Montyňák, majore. Jen ztráta jejich hlavního města je přinutí se odtud pakovat. Válka se již nesmí dále protahovat. Čas hraje do rukou Američanům, kteří zatím do OSN hustí ty svoje nesmysly. Promiňte, pane. Desátník Sergej Rašiv, na váš rozkaz. Již jsem na něj čekal. Děkuji, vojne. Můžete jít. Desátníku, já jsem plukovník Livanoch a tento muž vedle mě je major Lemontov. Pane. Již jsme o vás něco zaslechli, desátníku. To je také důvod, proč jsem vás nechal zavolat. Abyste se nevracel na sever bez jednotky. Nějakou vám přidělím. A vy ji budete volat. Pane. Myslím, že hodnost seržanta by mohla stačit. Co říkáte, majore? Naprosto souhlasím. Pane, já nevím, co říct. Tak raději neříkejte nic. Pro začátek bude stačit, když se vrátíte do Leví. Postupem času vám tam pošlu vaši novou jednotku. To je vše, seržante. Bude loajální. To jste poznal až teď? Vím to od okamžiku, kdy jsem ho uviděl. Musíme si dávat pozor, pane. Gorbačov ovládá nejméně polovinu našeho štábu. Já vím, majore Lemontove. Proto začínám povyšovat spoustu mladých důstojníků. Nemůžeme si dovolit, aby nás Gorbačov ovládal. Správně. Ještě není ani člen politbyra, ale chová se, jako by tam již patřil. Počkat. Co jste to říkal? Spoustu mladých důstojníků? Ano. Ten byl Zanešek již čtvrtý. Co se na mě tak koukáte, majore? Musel jsem to udělat. Stejně nám důstojníci začínají docházet, tak je alespoň doplníme. Jistě, pane. Ale dávejte si pozor, abychom si do štábu nepozvali zrádce. Nikdy by mě nepovýšili. Ne, když mám rodiče takové, jaké mám. Něco za tím je. Něco tím Livanoch s tím druhým sledují. Musím si dávat pozor a zjistit, co. Ach jo, měli jsme zautočit už dávno a místo toho 4 dny čekáme na útok, který zatím nepřišel. Říkám si, jestli někdy amici vůbec zautočí. No, nespoléhal bych na to, že stojí na tom kopci nad městem a bojí se na nás poslat tu techniku, co ve Figary shromáždili. Prostě čekají. Na co pro boha? Já být amikem, tak na nás dávno pošlu ty posily, co jim z Nogově přijeli. Jen abys to nepřivolal. Ta medvěd pro Morton. Nepřátelské síly se daly do pohybu. Ženou se na vás nejméně 3 roty. Postupujte podle plánu a odražte nepřátelský útok. Již k vám posíláme podpůrný tým. Slyšeli jste, chlapi? Táta medvěd, do strojů, konec. Nastartujte motory a jdeme na to.
5, 11 o'clock. 7. Už jsou tady. Pálte dle libosti a pošlete je do prdele. Konec. 6. Engage Abrams. 7. Engage ODC. 5 o'clock. Tank 500. Target down. 60. 0. 7. Engaging. Fire. No target. 4. Engage M60. 4. Engaging. Engage Abrams. No target. Target 7. APC. Engaging. 0. 2. 6. Engage M60. Fire. 4 o'clock. Down. 60. 500. 4. Engaging. Fire. M60 is history. Reverse. 6. Target M60. Right. Forward. Halt. Target 7. M60. Engage 3, M60. 4. Got it. Nepřátelský útok odrazil. Poslali toho na nás dost, ale zvládli jsme to. Máme postupovat podle plánu, táto medvěde? Ano, Jenký. Opravte stroje, doplňte munici a proveďte protiútok. Z Prován vám pomůže skupina Zulu. Hodně štěstí. Táta medvěd, konec. Go to Delta, Hotel 6-4! Dobrá chlapi, jdeme to amikům vrátit. Forward! Left! Forward! Clear. Left! Right! Forward! Right! Forward! Is history.
11 o'clock. Unknown. Tank 500. Contact. 11 o'clock. Enemy. APC. 1000. Six. Target M60. Two. Left. Forward. Four. Engage. M60. One. Target APC. 01. Fire. Six. Target M60. M60 is history. Five. Injured. Halt. Vůbec útok nečekal. Přepínám. Dobrá práce, Jink. Pokračujte na provád. Konec. Přepínám. Rozumím a vyrážíme. Konec. Soldier! Left! All! Move to three! Four! Six!
7, engaging. Machine gunner is history. Americké síly zpěvá, svojí působnost. Dobrá práce, chlapi. Yankee a Zulu, od Montyňaku se k vám blíží další tanky. Připravte se k jejich odražení. Jdeme na to, Dátomir Vede. Konec.